My vás tak zdravíme, je to Zombie Attack 2.2.5, sice nás není 10, ale je nás, že mi je asi, já nevím, jestli to má nějaký antispam, že když to pošleš párkrát ten link, že ti to automaticky, i když to posíláš a kde byl, že jim to v podstatě neodešle. Jak jsi říkal, já jsem jim je poslal asi 3x, jak jsi říkal, jenomže asi to nikdo neviděl, víš? Asi no. Ale tady na začátku si vyberete hera, se kterým budete získávat ty prachy právě. No já chcem... Fel-Ork. Ty chceš Fel-Ork? OK, tak já si zaberem... A tady si jako... Počkej, tady máš nějakýho dělníka, vole. No a s ním si právě postavíš tu bejsku. A máš tam i hera. Se kterým vpravo, jak je ten les, tam si získáváš za zvířata prachy. Tam si ho pošli. A okamžitě se běž někam. Počkej, kde jsou zvířata? No v tom lese, co je vpravo, já ti to označím. V tomhle lese jsou zvířata. Tak tam mám posad hera. Jo, a stavíte si běž někam schovat s ním. Jo. Na tomhle je ta hra udělaná. Hurá do práce. Okay. A budou nás, myslím, že chodit herové, pokud si to pamatuju správně. Takže kde je nejlepší si postavit bejsku? Nevím. Jo, jedno dobré místo je tady, to vám řeknu na rovinu, tady. Prostě chcípnu první a něco. Vpravo nahoře. Respektive odkiaľ oni chodí a teraz, mě zajímalo ještě. No z těch bejzí, to co je vpravo nahoře, tady. Aha. A potom... A tam si mám postavit bejsku pri nich, what the fuck? No, což vázen. Tady to je dobrý, protože tam je to ve výšině a tam si můžeš dobře postavit věže, víš, tady. Jak jsem to poslední vlastně. Já jsem určitě na dobrém místě, tak je tam. Adame, ty jsi přímo u jejich base, tam se máš velkou šanci, že se ti spawne hero. Tak to je skvělý. Hele, mám tady grenery, to na to musím nasekat dřevo, že jo? A za dřevo si kupuju potom ještě ty další těžíce dřeva. Co mám robit s těmi zvěratami? No, když je zabiješ, tak z nich máš prachy. Je dobrý si, hele, je dobrý si ten tent, atak, hej, prostě. Ten tent si postavte u stromu, jo, na těžení. Fuck. Zničit. OK, tak znova. Hele, jestli to zničíš, tak už nebudeš mít nic, že... Počkej. Hele, a zabijí zvířata. A ten ty zadara. Ty dávaj prachy. Jo, jo, zabijem. To už jsem dávno říkal, ale OK. No jo, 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 to je všechno v klidu. Bum. Já už mám nějaký kojiny. To jak to mám stíhat, ty vole? A je to, hera, to... je tohto tu ovládat. Ale a za čtyři, za skoro pět minut začínají atakovat, tak se vybrávte. No tak to je skvělý, ty vole! To jsou drahé věci. Ťaž to drevo, bubečku. To jsou drahé věci. Chcete říct, kolik stojí barikády? Stovku. To je paráda. Goldu, jo? Ne, dřeva. No do píče. Že dělej to, zabito, to, a vydrží něco. No, ty barikády, jo, vydrží dost. A myslím, že se dá upgradeovat, tam můžeš stavit i věže. Dá se stavit i kulometný pak věže. To je fakt účinný už. A botl je, hej, on mi to zabil. A botl je na čo? A toho hera si zkuste vylevlit co nejvíc, protože jakmile pak začnou atakovat, tak už nemáte šanci skoro získat prachy. A já debil to nedal na easy, ale na normal, no tak aspoň bude prdel. Hele, a já už jsem to aspoň jednou hrál, nebo dvakrát, teď se nejsem jistý. To je výborné, to dáme, easy. Hele, já nechci nic říkat, ale hra je udělána na to, kdo vydrží nejdýl, ale tady vítěz ten, kdo vyhrává jako ten, kdo prostě zůstane jako poslední. Tady prakticky není možný vyhrát to, protože tady chodí tolik hru, že to nejde. Mám tu nějaké materiály, na čo to je? Nějaká fláška, nějaké rebra, na čo to je, ty vole? S tím. Nadešla jejich poslední hodinka. Klobu. Bude se vraždit. Tak jo. Hej, kolik máte dělníků? Nevím, ale mám samé flášky. Na čo musím, na čo jsou prázdné flášky? Nevím, já mám čtyři dělníky, pět. Čtyři jo, já mám jednoho. Já mám těž jedného, odkud jsem nabral tolko, ale materiál. No, dva celkem, já mám dva. Plus ještě toho základního. Zase práce. Ty vole, odlož to dřevo. Ale teď mi říkají, že mám to. Jo, potřebuju dvě. Ale já vím, že tady šli ještě nějak dělat to. Jak se to jmenuje? Jo, šli tady dělat nějaký questy. Nějakým příkazem, nebo to dalo quest, a když zabiju nějaký počet zvířat nebo něčeho, tak jsou máš hromady peněz, že se nemám o to, čím se to dělá. Get poor. Vím, že tady bylo na to přímo příkaz, že jsi napsal do chatu něco quest a on ti to dalo quest, a když ten počet zvířat zabil, tak z toho máš prachy.
a hodně vám třeba 150 coinů, což je jako dobře. Napiš get quest. Nekrát mi zvířata. Prestaň, já to tu zabíjám. Ne, kysíme, to je moje. Čest s tebou. To je moje zvířátka. Přidám do toho, tady je zastravím tě. Tady je žába. Jsi super žabu. No to žábu je myslím, že nejvíc peněz, ale OK. Jo, je zajelení, ale všechno věc. Protože je těžký najít a jsou jenom v těch jezírkách. Farm? Co to je? K čemu je ti farma? Farma, ta ti myslím, že dává coiny. Jo a... Granary, mám chicken, je... Kde je věž? Kolik stojí věž? Sentry gun stojí 150, jo. Jo. Hele, ten gate je lepší, nebo? Je potřeba víc, nebo... Já se to nevyznám. Já už si to nepamatuju, prosím tě. Má význam. Jo, počkej, gate to je jakoby brána. To je stejný jak barikáda, ale vyplatí se postavit bránu někde. Hej, má význam stavať oheň? Stavať ohnisko? A on trvá význam. Ale já nevím jak ty, ale nemůžu najít žádný zvířata, oni za minutu chodí už jednotky nepřátelský, takže super. Hej, počkej, já postavím tu ty vole ohnisko, nechápu na čem mi to bude, ale... Proč ne? Ty vole. Hej, za 59 sekund už chodí nepřátelský jednotky. Takže tady bývají slepice, vole. A myslím, že... Jo, to máš z té farmy. No, radši ať dostanou, tak... vole. Z granary, no. A co s nimi? Se, myslím, že máš nejhorší pozici. Díky, to je dobrý říct tak brzo. Ale víš proč? Protože ty jsi, že hned pod tebou je base, kde se spawnujou. Máš tam 3 spawny a máš docela blbě si postavil ty barikády. A za 32 sekund už začínají, takže to asi bude, že rychle jde. Jdi do hajzlu. Pokud jako nepostavíš nějaký silný tabry, tak jsi dead už. Cípí. Jej, mám srdce. Ale on ten heroje dokáže zabít, jako ze začátku ty zombíky, ale pak už se je nedává ani on. Takže mám jít s tím herom k sebe, hej, lebo já nemám nic. Hele, ten hero ti nesmí chcípnout. To je fajn, ale jakože zabije to, ne, lebo... No, zabije, na začátku, hele, ty základní dokáže zabít, ty další už pak ne. Do piče, vole, už ho, zmrdí. Ty jsem to říkal. Hovno zažabuje najviac, ty zažabuje 4. Čiju na žabu posratu, žaba dává velká hovno. Jo. Oh, do piči, on je tady vlastně hned spawn vedle mě, no jo? Kdy jsem to říkal? Já běžím k sebe, ty vole, defovaj. Co říkal, vole? Počkej, co tady jim potřebuji? Dlouhovo štěp koster potřebuji, jo, cože? Ty vole, sentry gun, to je také drahé, hej, ty jde na prdele, odkud na to nabrat? Dvě sentry guny to ustřílej. Ze začátku jo, pak už ne, ani zdaleka. Super. Hele, pak až začnou chodit herové, mágové a podobně, tak už nemají ty základní šance a náhodou, musíte upgradeovat. Co to? Co to vyhodilo? Hej. Tak. No. Aha, zombie. Tak Jitka vydrží hodně, zombie. No. Ty vole. Dostal jsem level za zombie. Hele, to vylepšení dlouho o štěp koster, kde to seženu? To vylepšení? Na ty věže? No. To je myslím, že v tom blacksmithu. Jo. Ten stojí stovku, to není moc. To je docela hlavní ještě. Blacksmith, vole, co je ten kotel blacksmith? To je to vpravo, vpravo v rohu. Mám postavit, jo, to jsem. Dělníka hlavního. Mrý. Ez. Hele, já tady furt vám radím, ale mezi tím mám nejslabší bejsku, to je super. Prečo tam moja slepka ide niekam preč? Tu zostaň. Čo mám to slepku, aby to zostala? Hele, Adama nechce nic říct, ale oni asi nejsou moc chytří. Víc jsem říkal, že ten hero je na to, aby sbírali koiny a oni s nima jdou do basebag. No však já kok jsem dostal za týchto zombíků posratých? Za zombíky dostáváš taky? Si ho levelujem aspoň. Jo, ale ono je lepší ty zvířata. On za ně dostává víc expu. Lepšie je to, aby mi vůbec něco prežilo, lebo akože já nemám se čím bránit, takže radšej si to něco aj obráním. Kde je ten dlouho štěp koster, vole? Nevím, co to je. Upgrade. Blacksmithě možno, ale nevím kde. Potřebuju nějaký dlouho štěp koster, vole, do píči, co to je za stračku? Mám něco udělat? Nevím, nerozumím to. Sakra, mě atakujou, ne! Čemu je? Čemu je ten? Fire.
Netuším, já jsem si ho postavil, nechám na čo je. Hero, rychle zachraň mi vejsku, dělej. Míčko. Poison Ward. To ne, čo, velký význam ješ poison. To si postavil. Jo. Já to mám tu sentry, to mi zatím stačí, to spokojný. To daj na max. V pohodě s tou sentry už, keď mám sentry, to mám v pohodě. No, vyťažíte vy dementi, alebo tu stojíte? Zatím to teda nejmoc těžký, každopádně... Jo, ale pak začnou chodit herové a už to tak snadný nebude, věc. Hele, abych mohl upgradenout tu barikádu, jaký je to přesně ten upgrade? To už se nepamatuju, sorry, Adame. Nějaký dlouhou štěp koster. Jo, to je ono, myslím, že. A kolik to stojí? Ty to tam máš v tom, já nevím. Já to nevidím, vole. Tiež nechápem, kde to vlastně je a čo to je, ale nevím. To vyzerá jak skeleton. Já to nemůžu najít nikde žádný jméno nějakýho dlouhovoštěp kokot, nebo co to je. Tě. Ty dlouhovoštěp, co to tady žvaníš? Dlouhovoštěpí kokot. Fakt se to tak jmenuje ta píčovina. No. Jmenuje, jsou to tak, je to taková kost. To vypadá. Jo, to potřebuju upgradenout. Dobrá, budem dlouho oštěpovat. Tak, toto dáme sem, tu poison a snad něco spraví, ty vole. Pak ne, a vyhodl jsem zběrše brachy, tak se posadím. Jsem hotov. Increase poison, bitch! Pojď, vole, zabíjet zvířata, lovit. Hele, už nelovte, už za chvilku chodí bosové, takže... Ne, na sersi, vole. Já to dám, ne? Já jo? Až bečko, vole. Jo, tak si věříš, jo? No tu si věřím. Hele, a nechci nic říkat, ale tu longevit, tu kost vpravo už jste dávno měli mít. Jo, yeah, ty jule, nepovídej. Já na to nemám prachy. Takže začni šetřit, protože za chvilku jdu po kosové, to není pak prdel. Když to nemáš, já už se na to šetřím. Zajebem ho s pelami, ty vole, mám healing wardy. Zajebem ho, píču se nějakého posratého bossa. A ta farma ti dá income, nebo jak to je? Ta farma ti dává prachy. Jo, za jak dlouho? No, furt skoro. Kolik? Nevím. To se už nepamatuju. No. Já se nepamatuju všechno, Adame. Já jsem to hrál před dobou, to už... Když jsi narodil zrovna, tak jsi to hrál, nebo... Je... Doba na sále. Doba na sále, jo. No, jo, no, no. Doba na sále. Hej, na co se dá použít flaška, povězte mi, na čo mi to je? To musíš predať. Je. Tam v tom šopíku? Trapnom? No, v tom lese. Jesusmarja, čiže to je všetko mi na nič, hej? No. Repra, prachy, srdce, to je proste, vole... Flaška, to všetko mám proste predať, hej? Lebo to všetko hovno. Koliká to bude? Postaviť dol. Za 500 dreva. A čím víc farem, tak tím víc toho, jo? Hej, to longevity stojí 500, si to měl vidět prdel, ne? Jestli to nebudete mít za chvilku, tak se v prdeli, stejně jako já budu v prdeli. No to nebudeme se teda. No to musíš postavit, bez toho budeš v prdeli za chvíli. A odkama na to zobrat tolko dřeva, mi povedz. Že já tolko dřeva nenatěžím. Jen tak, z legrace. Musím urobit další, tím pádem chicken, musím urobit další robošov, ale to je to nenatěžit do vtedy. Nemá šancu. No prd. No, tak na mě už chodí silnější jednotky, super. No i na mě, ale dám, pohodě. Já taky, a ne, úplně. Takový hej. Piráti už na mě chodí. No, takový okay. Trapáci, vole. No. Chcípaj, vole, během pěti vsteřin. Tu zostaň, ty blbečku. Ty bilný hero, ty les prostě. Stan stáť. Tak. No. Jakože... Hit points of troops, no dobré, tak kým budeme mať troops, tak to akože sa nedožijem ani. Takých časov. Slepice, vole. Ten prišiel, ten pirát na mňa a odišiel. Serem na teba. Ten byl rýchle tuhej, co? Ne, proste odišiel. Sa mňa vysral. Okej. Tyhle, sbíraj, blbečku. Yes, mě už chybí jenom trocha dřeva a mám to longevit. Já mám hovno, ty vole. Hele, mě chybí ani ne 50 dřeva a mám to. To je paráda, dobrej, mě chybí vole. Tak 200 dřeva a mám to. Jinže já už to budu potřeba, už na mě chodí docela doslova, ten jednotka a můj hero to přestává dál.
mojí mage can repair structures, jo. Přidať. Ty vole, ten hero, už to fakt přestává dávat, lidi teda. Můj mage je drsně jak, to dá. No. Ty vole, stopade ještě. Ten Mine Swords of Gold, Bullet Gold Mine, to je, ten je dobrý. Cože? Gold Mine, to je dobrý. No, já se to nepamatuju. Skvělý. A, aby si vyhrál, musí zničit zombie taverky, okej. Okay. Jo, ale prakticky... Tomu se nedostaň. Tomu se fakt nedostaneš, protože ani ty nejlepší v týhle... Jsi se k tomu nikdy nedostal, takže nevěřím, že bychom se k tomu dostali na to šmy. Ale my jsme profíci, my se k tomu dostaneme. Jo. Těžké skilly. Oh shit. No, už to budem mať. Už to budem mať. Skeletal pizďucha, nasraná. Tak. Jo a dostal jsi teď takovýho vlka, jestli víte. Kde? Kde je? Někdy každý ho má ten opět, já už ho mám tady, já ho mám tady třeba. Tady nějaký ho má u basky někdo, já nevím kdo. Adam ho má třeba tady. Já ho nevím. Nevším, tak jo, debila jo. A teda tu už je. No, toho máš právě, abys jakoby mohl získávat dál prachin u těch zvířat. Takže mám i s tím vlkom na zvířata, jí? No, to máš teďka jako... A proč automaticky neutočí na zvířata sáklikem, tyjo? Nevím. A já to nechám v basky a budem bránit, já se aspoň bráním tím pádem. Serem na to někam chodit. Tyjo, to je drahé. Všecko, to je všecko drahé. Oj, já shit, ale vás jde. Já z nějakého důvodu furt nemůžu postavit věže, já nevím proč. Super. Já už je věže nemůžu postavit. Nemůžu, z nějakého důvodu. To že, nechce povolit se. Takže můj mage je drsný, jako on dá jeden spell, to zabije všetkých. Nevím, ještě to dá v pohodě. Ej, bum. Ještě máme healing wild, když jsem potřeboval. Oj, shit, doufám, že dostává to pořádně přes prdel. A ničí vám ty zátarasy, nebo ne? Já nemám ani zátarasy. Ty si vám ničí zátarasy. Já nemám zátarasy. Já mám veže i tak. Já chci stavět věže, já nemůžu. Hele, mě neničí vůbec zátarasy. Jedu mě, do nich nejdou. Takže můžeme zkusit to zapravit. Mě nikdo, ne, mě nikdo ještě nebouch do toho, hele sekundu. Aj dve. To je dobré, že oni mi jdou iba do hera, do ostatní mi nejdu, může tu můj robotník stávat. No jenže ten můj hero už asi chcípne. Můj robotník si to může stávat, kolko chce. No ne, můj hero už vás strašně mal hápek. Stavíme barikádu. Uá, tak co, jak to? Jak hey, to vypadá? Pak, hele, když si uděláte tu kost, tak aby se pak mohli dělat lepší a lepší věže, tak musíte koupit to Skeletal Master a pak to Skeletal Warlock. A čumte, kolik to stojí. To je jako lidi prdel. Nie málo. Hej, to je dobré, že oni mi neutočí na toho robotníka, on si může stavit koliko chce. Okay. Yes, už můžu konečně stavit věže, hurá. Ten se díval, proč nemůžu. Hej, a jak má... Jo. To je easy, ty vole, však se neškrtají ty chudáci zombici. Jo. Musíme mi tu chodit cez barikády. Ale, ne, hele, u nich je dobrá věc, že když jim umře hero, tak oni mu ty levely XPčka zůstanou, ale chodí další a další. No. To je fakt super, pak. Ty vole, to je dobrá taktika to, co tu mám. To tu zabarikádujem celé. Počkejte. Pojďte pre zombici. Tak. Tam se sem len tak dostávat nebudete vysvětlí. Hej, potřebuji 300 dřeva, můžu si upgradenout svoji věž. Co robíte, můj robotník, to se zbláznil. Hej, máte, hele, kdo z vás už má to na ty skeletony? No. Já ji mám už. Tu kost mám, jasné, ale tu to novše nemám. Ty vole, asi se musím dát healing vám. Už máš tu novější, jo? Já ne, já myslím tu základní. Tu prvou mám, jasné. No to jo. Ty vole, tento dědinčan je nějaký silný, no. Máš nějaký obose, jo? No jo, tak ty dědinčani už čo chodí a taky no, ty jsou to silný. Hej, je tady ten Fako na Skypeu. Vím. Protože ten Fako má jakoby bych řekl, že nejhorší pozici, kterou může mít. Ne, splet jsem se. Nejhorší pozici má ten Mir Rake. Protože na ní chodí ze 4 stran. Na mě chodí z dvou, je to znamená. Ale má hezkýho hera, čumte toho Mir Rake. To má hezkýho hera docela. Fakt zajímavýho. Ty vole, já tu mám knížky, jej. Nemůžu mi zobrať, sakra. Se tam nedostanem s tím herom.
Potřebujeme knížky. Zabij zombíka, kokote. Potřebujem knížky. A posem. Utěkaj. Big battle, jo, tady mám 4x, ty vole. Small battle, big battle, ty vole, takových peněz ani dostanu. Jo, no. Mortis no, už se tady spal, něco řeje, vole. Jo, no. Nevím, co to je za kokota, nějaký Mortis, vole. Nevím, chčiu. To je boss. Barax, jo, já můžu dělat Baraxe, jo. Můžeš. A stojí to peněz docela. Hodně dřeva to stojí. No. No to ještě jsi mi řekl, to mám postavit. Hodně dřeva, jo, já mám 1500 skoro. Tak málo, jo. Ty vole, Proč tady mám Mortise, může mi někdo vysvětlit. To je bossy laker. Mám tady Mortise, jsem docela v řiti. Káč. Jestli ti dělá problém, takováhle jednotka, tak to se připrav na za chvilku, co přijde. Já si chcípnu ochu. Já to říkal, že to je blbá. To nepotěší. No ne, protože on si vybral úplně blbou bejsku, že jo. No, tak synchro už jede. Už já mám jsem musím trošku stěhnout. Tak si svým dělníkem uteč někam do prdela. Pojď za mnou, dělej. Začneš budovat u mě. A tady mám ještě jeden strom, který nepoužívám. Já už mám celou. Ale oni mi neutočí do dělníka. No oni ti musí zabít toho tvýho hera, víš. Je takhle, no. Ten hero mi neskapé. Kamže mám jít? Ochráním. Sem! Dolu! Já už tady mám silnou bejsku, mám tady hodně děla a jako nemáš šanci. Ty vole. Hopla. Ale tam máš hodně místa, jdu vedle hned. No tak si pojď vedle, ale tam máš hodně vchodů. A to máš dva, vole. Tam máš dva vchody, to se ti nevyplatí. Tam ticho, buď vole, oni budou na tebe všichni. Já si tady aspoň vemu ty knížky a... Ne, ty knížky neber! To drž hubu, tak... vole, co moje... Vole, ty oh, se tam napíděl pro svýho hera, který je skoro mrtvej. Ty jsi svině, fakt. Nějaký silák jsem přišel na mě. Vole, já si tam snažím napít, jo. Ticho, buď! Šachlo je moje! Fakt, jak mám zabít tohto zombíka, to čo je? Já dělám tvoje! Hej, já jsem skončil, já toho zombíka nezabijem. Tu je nějaký namasený zombík. Mortis? Ne, není čo to je zač, ale je strašně namasený. Jo, tady to! Nechci říkat, ale ty jsi tam hlavně měl díru v bečce. To je Mortis, ten co byl na mě! No to se nedá, jakože to se nedá zabít. To se dá, to je úplně easy, a zvlášť když už máš upgrade věže, to je pak na easy. No já jsem mal už upgrade, to mi to všechno zničil. Nechcípnu si, doufám úplně. Chcípal jsem úplně, no. Ty to debil! Bohužel, já no, nechci nic říkat, ale na tobě chodí ze dvou stran a nikdo ti nepomůže. A zvlášť ne já za to, že jsi mi ukradl ty knížky, který jsem tak potřeba pro svého léra. A myslím, že se s toho mám posrat? Jo. Protože já jedinej tuhle hru hrál. Ty jo, nekecej. To nekecám. No, řežel ty je v prdeli. Hele, mě nedobije, nemá na to, věřím v to. Zvlášť ne no, když ti s ním pomáhám, vole, tady s mým hrdinou. Mým hrdinou, a kde? Tady nějakej vůbec je. Sedím, no. Protože ty jsi strašně chamtivej, vezmeš mi jedí, který si tady já sbírám. Pochybuju, že jsi mi... Jsem hotov. Ne, můj pejsek umře. Ten nejde resnout, jo. Ty vole, oni už chodí docela namocený ještě, že jo, tak... Já už si upgradeuju volky. Hele, otevři mi. Co to je? Mě něco zničilo, věš, what the fuck. A když mi umře hrdina, tak je po mně, jo. Jo, a do prděle mě něco zničilo, věš, a já chcípnu. Tak to musí mít, to musí mít hledat to. No, tak to je v prděli. O, mě zemře ten dělný, super. A když ti umře dělník, chceš piči? Když ti umřou všechny, tak už jo, ale dokud jako máš nějaký, tak jsi ještě v pohodě, ale pak když nemáš žádný, tak už si prděl, no. Že, hele, synchre nebude tím ani, že se zhlal za tebe, že ne? No, tak já jsem v prděle, už nemám dělníky, už mám farby a hera. Já to nechápu, jak to, že to nejdýl vydrží. Ten, co má nejhorší pozici, nejdýl vydržel zatím. A já jednu věc. Vole, teď půjde všechno na něj. Já to dám příště na easy, vole. Jo, to bys měl, ty.
Město našich spojenců. Čemu mi je, že mám volili trpeněz? 1500, vole. 1500? No za to si pak... Hej, já mám ještě dělníky, já jsem si toho nevšiml, mě přežil. Ty, oni už chodí i sem do posvátné země. Jo, tady mi to taky. Hele, já se jdu... Ale můžu stavit tady, můžu to stavit tady. Nevím, to jsem nikdy neskoušel, to právě jdu vyzkoušet vpravo do rohu, co se vyskovat, tak to... Nedá se. Dá se. Nedá se. Jak to, že ne, tady můžu postavit tent. A v tomhle se za to nedá. Že ne, jo. Pane? No. Ty vole, co to má za věže? Čumte, ten Mirrorik, ten nejde. Co poslední žije. Čumte ty vodový věže, co má on. Ten poslední, což je. Ty vole. Takový věže na vlastně, ty vole. To jsou elementálové, vole. No právě, je, kde je vzal, já chci taky. Je, mě spadnul, zamřel hrdina, jo, ani jsem si nevšiml. Ale já ještě žiju. Rychle někam se schovat na mapě. Kam sice, ale ok, někam se schovat. Felsmrt. Já tady budu vůbec drhat nejdýl, abych přežil co nejdýl, co půjde. Tady budu drhat po mapě. Nemám ani dělníka, už nemám nic. Já koukám na toho debila a chcípnu. Čum, já jsem tady, já žiju. A bojuju. Statečně žiju. No. No, říte. Hele, mám nápad, schválil se k tomu chlapkovi. Aha, on už nežije, no tak super, tak jsem se byl posledně všechno do mýho héra. Vyšlo z hry pryč. Hej, já jsem cítil jednu věc, že když ti umře dělník, tak jsem cítil objeví od tvýho hera. Jo. Jo, a jsem teď cítil. No nic, každopádně dáme remake a... Jo, zase se objevil u mýho hera. Mějte se a uvidíme se u další hry zdar.